Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. No a jak už název tohoto videa napovídá, tak tady máme možnost získat další prémiový tank, a to úplně zadarmo. A to tank trojkového týru, MTLS. Kdo víte, co to je za tank, tak ano, opravdu je tady možnost tady ten tank teďka získat. A to úplně zadarmo jenom plněním misí, který si dneska ukážeme. Pro ty, co nevědí, tak tady ten tank, o kterém mluvím, je už ve hře hodně dlouho a původně měl být dostupný ještě společně s dalšíma úžasnýma tankama, jako je BTSV anebo Panzer 2. Nakonec se to ale odložilo, protože tam byly i nějaký problémy s tím tankem. Jako jeden z problémů bylo taky to, že má dvojitý děla. To znamená, že opravdu teďka každý, kdo hraje World of Tanks, bude mít šanci získat tady ten úžasný prémiový tank. My si ho teda dneska i ukážeme, ale hlavně si taky ukážeme, co musíme splnit na to, abychom ho získali. Zároveň vám k tomu tanku řeknu i něco z mýho pohledu, protože budete se asi divit, ale měl jsem tu příležitost si s ním jednu bitvu zahrát. Pojďme se ale přesunout na hlavní stránky a tam se na to teda všechno postupně podíváme. Teď už můžete vidět hlavní stránky a to, co nás teda dneska bude zajímat, je aktualizace 1.0, grandiozní podívaná. Nejdřív si teda projdeme tady ten speciál, no a potom se teda podíváme víc i na ten tank. Tady ten speciál začíná od 23. března a trvá až do 6. dubna. To znamená, že ten speciál začíná už zítra. No a tady ten speciál je rozdělený na tři hlavní části. Super regionální, žebříček trofej Intel a herní akce Map Out. V průběhu týhletý akce budeme získávat stuhy. A podle toho, kolik stuh získáme, tak takový odměny můžeme získat. Jako první odměna je tady ten úžasný tank MTLS 1G14. Jak už jsem říkal, tady ten tank je opravdu legendou. A ve chvíli, kdy už ho odstranili i z oficiální Wikipedie, tak jsem myslel, že tady ten tank už se do hry nikdy nedostane. No ale jak vidíte, tak je tady. Abychom ho ale získali, tak budeme muset získat 100 žetónů. Map Out nabízí sadu bojových misí, dvě pro každou HD mapu, pro náhodné bitvy. V podstatě se vydáte na turné po našich nově přepracovaných lokacích s jediným jednoduchým cílem. Dostat se mezi 10 nejlepších hráčů podle získaných zkušeností. Zároveň by teda měl mít šanci získat to úplně každý, kdo se bude aspoň trochu snažit a zároveň bude mít trochu času na to. K tomu času se ještě vrátíme. A teď k těm misím, co tady máme. Pořádné výhry. Mise za dvě známky, neboli stuhy. Lze splnit jednou denně za každou mapu. A to je jediný jednoduchý úkol. Dostat se mezi 10 nejlepších podle zkušeností, to znamená v té bitvě aspoň něco udělat, a vyhrát. Na každý mapě budete moct tady tu misi splnit teda jenom jednou, takže dejme tomu, že dostanete Himmelsdorf, tam to teda vyhrajete, dostanete se mezi 10 nejlepších a dostanete dvě stuhy. No a abyste získali další dvě, tak budete muset mít takový štěstí, že dostanete třeba Prochorovku, tam zase vyhrajete, dostanete se mezi 10 nejlepších a máte další dvě stuhy. Pokud vám stačí získat jenom tady ten tank, protože těch odměn tady bude víc, tak by vám mělo stačit každý den aspoň pětkrát takhle to splnit, získat dohromady 10. A když to splníte každý den, tak byste měli mít prémiový tančík. Upozorňuji ještě jednou, že pokud dostanete Himmelsdorf dvakrát za sebou, dvakrát to vyhrajete a dostanete se mezi 10 nejlepších, tak jenom při tom prvním dostanete dva žetony. Budeme tomu říkat žetony. Pak je tu ale ještě druhá mise, jen ať přibývají. A v této misi dostanete jenom jeden žeton. Jak tuhle tu misi splnit? No, to je právě to, že zase dostanete se na nějakou z těch HD map a dostanete se mezi 10 nejlepších a vyhrajete. Abych vám vysvětlil, jak to teda vlastně funguje, protože přiznejme si, že tentokrát tady na těch hlavních stránkách to moc dobře napsaný není. Dejme tomu, že budete hrát s tankem TOK. Dostanete se na mapu Doly. První bitvu vyhrajete a dostanete se mezi 10 nejlepších podle získaných zkušeností. To znamená, že dostanete dva žetony za první vítězství na Dolech. Potom dostanete Doly znova, pojedete už třeba nějakým jiným tankem, dejme tomu, že místo TOGA pojedete třeba KV1. Prohrajete to a nedostanete nic. I když se umístíte třeba mezi 10 nejlepšíma, je to jedno, pokud jste prohráli, nedostanete nic. Potom pojedete znova tou KV1, znova dostanete Doly, vyhrajete a dostanete se mezi 10 nejlepších. Dostanete ale už jenom jeden žeton, protože ten dvojnásobek za ten den už jste na Dolech odjeli. To znamená, že vy ty tanky můžete střídat jak chcete, nezáleží na tom, jakým tankem pojedete. Teda pokud nebudou nějak omezený týry, že třeba 4 a vejš. Rozhodující je to, že ta mapa má jakoby svůj vlastní dvojnásobek, který můžete každý den splnit jednou. To znamená, že první den splníte dvojnásobek na Dolech a druhý den můžete znova.
No ale zároveň, aby to nebyly jenom ty žetony, tak s tady těma misima dostáváme i další odměny. Pokud na té mapě vyhrajeme za ten den poprvé, dostaneme ještě 10 000 kreditů a velký bonus na zkušenosti, takže můžete i rychleji expit tanky, což si myslím, že je teda hodně dobrý speciál. No a pokud tu mapu už teda vyhráli jste ten dvojnásobek na té mapě, dostanete ji znova, vyhrajete, dostanete se mezi 10 nejlepších, tak dostanete 5 000 kreditů a taky menší bonus na zkušenosti. Takže v průběhu tohohle speciálu se budou naprosto úžasně expit tanky a zároveň přitom budete získávat tady ten prémiový MTLS. Pokud mě sledujete už delší dobu, tak určitě víte, jak mám rád nízký týry, takže na tady ten se obzvlášť těším. No ale to ještě pořád není všechno, potom se dostáváme do režimu superregionální. Pokud vás zajímá jenom tam ten tank, tak získáte těch 100 žetonů a máte hotovo. Pokud se ale zajímáte dál o superregionální, tak tady jsou zase další věci. Úkolem je získat co nejvíce známek, neboli žetonů, abyste tím přispěli k postupu svého regionu. Velká cena dvojnásobné zkušenosti za všechna vítězství o víkendu po ukončení akce. Pokud to teda chápu správně, tak všechny ty žetony, které nazbíráváme, i ta stovka na ten tank, se započítává pro celý evropský region. A pokud se těch žetonů nazbírá dostatek, tak potom budeme mít všichni bonusy dvojnásobné zkušenosti za všechna vítězství o víkendu pro ukončení akce. Samozřejmě to budou mít jenom ty, co v průběhu tady té akce přispějou aspoň jedním žetonem. Myslím si, že je to takovej test, kolik je tady vlastně aktivních hráčů, kteří chtějí prostě hrát o žetony. No a zároveň tady jsou i předběžné ceny, které tím, že celý evropský region bude sbírat žetony, budeme dostávat. Unikátní medaily, sbírku herních laskomin, včetně osobních záloh a kamufláže. Kamufláž potom můžeme vidět tady dole a myslím si, že vypadá docela pěkně. No a tady máme stránku, na které můžeme vidět postup vlastně toho evropského regionu, kolik jsme už získali žetonů, vlastně pořád dopředu. Zatím jsme na nule, protože akce nezačala. Pokud dohromady celý evropský server nazbírá 12 milionů žetonů, tak dostaneme medaily. Pokud 23 milionů žetonů, tak dostaneme nějaký zálohy asi na zkušenosti a volné zkušenosti. Pokud 37 milionů, tak tu kamufláž, jak letní, tak zimní, tak pouštní. A na závěr, pokud se podaří celému regionu nazbírat 55 milionů žetonů, tak budeme mít ty dvojnásobné zkušenosti. Zní to jako naprosto šílený a obrovský čísla, ale uvědomme si, že na tom regionu evropským hraje docela dost hráčů a už jenom tím, že budou prostě hrát, tak tam budou přispívat těma žetonama. I přesto si ale myslím, že až na ty dvojité zkušenosti se nedostaneme. Byl bych ale rád, kdybychom se dostali aspoň na ty kamufláže. Tohle to teda byla kategorie superregionální a na závěr tady máme žebříček trofejí Intel. A tady se už bude hrát o opravdu hodnotné ceny. Podle toho, kolik za celou tu akci nazbíráte žetónů, pokud se umístíte mezi druhým a 251. místem, dostanete procesor Intel Core i7. A ten, kdo se dostane na první místo, to znamená, že získá úplně nejvíc žetónů za celou dobu této akce, dostane herní notebook Alienware 17 s procesorem Intel Core i7. Zní to naprosto úžasně takovýhle ceny a vlastně možnosti získat jenom tím, že budete hrát tuhle tu hru, ale uvědomme si pár věcí. Žebříček trofej Intel bude hlavně o tom, jestli jsme schopní 24 hodin denně hrát World of Tanks, vyhrávat a dostávat se mezi 10 nejlepších. Pravděpodobně vítězové tady toho žebříčku a to už i po to 251. místo budou lidi, kteří se střídají na jednom účtu, třeba 5 lidí, tak aby na tom účtu se pořád hrálo, pořád se jezdilo a vyhrávali další žetony. Takže si nemyslím, že v případě tohohle žebříčku je nějaká reálná šance. Taky tu máme ale upozornění. Zatímco všechny herní odměny budou doručeny v průběhu akce, tak dodání fyzických odměn může trvat o něco déle, protože budou probíhat kontroly poctivé hry. Otázkou teda je, jestli patří mezi poctivou hru to, že se 10 lidí střídá na jednom účtu, aby vyhráli nový počítač. To já opravdu netuším. Samozřejmě vás nechci nějak odrazovat od toho, abyste se snažili. Vždycky to můžete zkusit. Tady bude i aktuální žebříček, který se bude měnit podle toho, kolik je potřeba žetonů na 251. místo. Já to určitě taky zkusím, uvidím vlastně po prvních 2 dnech, jak to bude vypadat. Pokud uvidím, že není šance, tak to vzdám a vyjezdím si jenom ten tank. No a můžu vám k tomuhle popřát asi jenom hodně štěstí. Doufám, že jste teda pravidla tady ty akce pochopili. Pokud ne, tak se můžete zeptat v komentářích a buď vám na to odpovím, anebo se tu určitě najde někdo, kdo to pochopil a odpoví vám. Pojďme si teďka ještě něco říct k tomu prémiovému tanku, který je opravdu hodně speciální.
Je to totiž jediný tank, který má dvojitý kanóny a dokonce byl ve hře ještě předtím, než se objevilo něco jako zásobníky. Já jsem měl tu možnost si s tím tankem zahrát jednu bitvu a to proto, že když jsem byl na srazu komunity fanoušku World of Tanks, tak se to odehrávalo zrovna v nějaký herně, kde se hrálo i o nějaký ty odměny, bonusové kódy na tanky a takovéhle věci. No a na těch účtech, na kterých se tam hrálo, byly vlastně všechny tanky. S nejlepšíma posádkama, co mají úplně všechny skilly. A mezi nima byl i tady ten tank MTLS, takže tehdy jsem si ho tam vyzkoušel a musím říct, že byl docela zajímavý, i když jsem narazil hnedka na pár problémů. Tank je strašně nepřesný, ale jeho hlavní problém byl to, že se dostal mezi pětkový týry. Kam už se dneska trojkový týry dostat nemůžou, takže tady ten problém už je pryč. Tady ten tank zároveň má celkem dobrý pancíř na to, že je to lehký tank, má zepředu nějakých 38 mm a má naprosto výbornou pohyblivost, protože má úžasně silný motor. Samozřejmě nejzajímavější jsou na něm potom jeho kanóny, které jsou dokonce pětkovýho týru a mají průbojnost někde kolem 60, s goldovou municí dokonce přes 90. Myslím si, že tady ten tank bude v boji hodně dobrý. A jsem zvědav, jak moc to ovlivní trojkový týry, protože si myslím, že docela dost. Přiznejme si, že ta mise na něj není až tak těžká, takže ho získá skoro každý. Kdo se bude aspoň trochu snažit a pokud se najednou mezi těma bitvama objeví na každý straně pětkrát MTLS, no, bude to hodně zajímavý. Vzhledově tady ten tank vypadá naprosto perfektně, pokud se pořádně podíváte na jeho korbu, tak má dokonce zepředu 3 průzory. Rozhodně to bude hodně zábavný tank a pokud patříte mezi hráče, který nechtějí tady do té hry utratit třeba ani korunu, tak rozhodně doporučuji vám ho vyjezdit a můžete s ním zkusit vydělávat i kredity. Já si myslím, že bude vydělávat docela dobře, zvlášť když základní munice má docela dobrou průbojnost, takže by měl prostřelovat i s ní. Samozřejmě já se ho pokusím získat co nejrychleji, co jenom půjde a jakmile ho získám, tak se můžete těšit, že ho pro vás natočím. Věřím tomu, že zahrát si nějakou povedenou bitvu, ve který získám M-ko, nebude až tak těžký. Ale uvidíme. Doporučuji vám teda opravdu najít si čas na tady tu akci, plnit ty mise, získávat ty žetony, zároveň využívat i další odměny, víc zkušeností, spousty kreditů. Je toho opravdu hodně. Možná, že je to taková trochu kompenzace za to, že jsou teďka takový menší problémy s tou novou verzí. Já už se teď nemůžu dočkat na tady ten tank. Pojďme se ale už vrátit do garáže, protože z tohohle videa už to bude pomalu všechno. Tak nacházíme se zpátky v naší venkovní garáži. No a z tohohle videa je to teda všechno, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru nebo i lajkem. Pokud se vám tohleto video nelíbilo, tak napište, proč se vám nelíbilo, protože i když třeba někdo dá dislike a nenapíše mi, proč tam ten dislike dal, tak jako, co s tím mám dělat, co mám zlepšit. No a jestli mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. No a hlavně napište nějaký superový komentáře. Napište mi, jestli tady ty mise budete plnit, jestli se pokusíte získat MTLS a co si o tom myslíte, že se takovýhle legendární tank konečně objevil a dokonce je možnost získat ho zadarmo. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau.